I'm gonna heal Jeets. Did you smile? Mama, she did. Musím se rozdělat. Ty běž tam, já budu tady hledat. Já se bojím. Neboj. Střed. Tom snu. Jakým snu? Marku, koukej. Co? Obraz. Fuj, to je děsivý. Točíme to. Pavle? No. Našel jsem starý noviny. Co je? A kde jsem tu krabici? Neznámý sériový vrah. Jana Žárecká, 4/4. Tady je náš barák. Jindřichova Radovský není. 1980. Jde po mně husina. To by zatím. Dělali jsme jí to co pryč. Pojď tady, jak si bych ani měl. Já taky ne. Jo. Ne, já tam nejdu. Já tam jdu. Pavle, nechoď tam. Pavle, nechoď tam. Já jsem tady. To je debil. To je blázen. Marku! Marku! Marku, co ti je? Marku! Nevidím ani, co nás drží. Jo. Jo, tak. Na nás 2-3, jo? 2-3. Krás. Ale co? Musíme se hopat tam. Krás. 2-3. Pavle. Tam je druhý pytel. Já tam jdu. Tak já jdu na druhou stranu. Zase! Marku! Marku! Tak kudy? Kudy. Máš klíč? Jo.